O Mezinárodním dnu studentstva jsme navštívili domov bratislavských vysokoškoláků Mladá garda. Na první pohled jsme tu nenašli nic mimořádného. Ve společenských místnostech bylo jako obvykle rušno. I ve studovně a v knihovně byl normální všední ruch. Málem bychom uvěřili, že studenti zapomněli na svůj vlastní svátek. V jednom studentském pokoji jsme však zahlédli nástroj, který k vyučovacím pomůckám budoucích techniků nepatří. V pokojích děvčat pak už jakékoliv pochyby přestaly vůbec. Něco se chystá. Letošní Mezinárodní den studentstva oslavili zdejší studenti veselým karnevalem. Bratislavští vysokoškoláci se dovedou nejen dobře učit, ale nezapomínají ani na tradiční studentské zábavy.